Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho let's play za lesní elfy. Máme tady bestie před sebou, pocuchané bestie, by bylo záhodno je zničit, ovšem my sami máme pocuchané trošku jednotky, tak nevím úplně, jestli by to bylo vhodný, bych musel spojit tyhle dva regimenty a o tohle bych asi přišel, tu lesní stráž. On se teďka stejně nemůže obnovit to zdraví, pokud není v táborovém postavení a pokud bude, tak ho sejmeme. A ještě se chci podívat tady na tu naši druhou jižní, no třetí jižní armádu. Arianoxovy plameny. Tak. Váleční tanečníci, to je jich normální jméno. Tak to máme pojmenování a to pojmenování je Sevův harem. Sevův harem, tak. A bylo tady pojmenování ještě na jízdní střelce a to jsou ničitelé bestií. Tak, je to tady docela dost volnýho. 4 driády. 4 střelecké jednotky, 1 střelecká jízdní a 2 stromovci. Takže pokud chcete něco, tak ještě si pište. Pokud něco nemáte už. Pokud něco máte, tak ještě vydržte. Ale pokud o to nebude zájem, tak pak můžeme psát další pojmenování. Tady pak ještě něco, co tady je. Tady jsou jezdci, tady jsou věčná stráž, zvědové a další střelci. U Oriona. Tak, my co uděláme je to, že spojíme paní jezera a hypnobylinky. Zbyly hypnobylinky, takže paní jezera si nechávám. Paní jezera si poznamenáme. Tak. A bych nejradši tohle nějakým způsobem, protože o to přijdu. No, já bych nejradši zautočil na tohodle a je mi jasný, že o tom. Já ne, ty bata, ne. Víte, co bych možná mohl udělat? Nemohl, protože on nemá pohyb. Do prtníka, myslel, že s ním dojdu k němu a přehodíme si regimenty. Mu dám jeden tenhle, on si vezme ten zraněný a bude. No, můžem to vybojovat ručo, já jsem to chtěl bojovat automaticky. Kdybych to bojoval automaticky, tak to prohra, tak určitě zemře ten. Ten, ale zase budu mít celkově menší ztráty, no. Takhle to můžeme vybojovat ručně, ale nechce se mi do toho příliš. Ještě dáme Durtovi nějaký bod, do čeho bod. Že bychom podpořili střelce, teďka jsme podpořili hodně pěchotů, takže zranění střelbou přidáme. Tak, a no, volal jsem, ale ty jsi tam nedošel. No nic, tak zautočíme, no. Je blbej nápad tohle. Můžeme to dát automaticky. Ale o tohle přijde určitě, když to dáme automaticky. A o tohle dost možná taky, což se mi nechce rozhodně, no tak to jdem vybojovat. Ach jo. Jak to vypadá ten terén ještě ke všemu? Celkem na prd. A jdem na to, no. Ono fakt se vyplatí tyhle ty bojůvky už jako, který tak nějak doráží toho nepřítele spíš dát automaticky. Počítač to zvládne líp, ale ne v případě, že máte takhle pocuchaný regimenty, no, to je blbé. Tu jízdu, no, to bych nejradši poslal na Cigory, jenže Cigory, on jich jenom 18 jízdy už, to je blbé. Kam to pošlem, helejte se, co tam pošlem vůbec? Teď ještě další otázka, jestli oni budou útočit, nebo se zase budou bránit. Minule mě překvapili, že se bránili. To mě trošku zaskočilo. Jsem si říkal, tak zase klasika, že jo, budeme útočit. Teda budou útočit oni, že jo, a ono prdlajs. No.
Uvidíme, ale jak to tady vypadá? Tady je takový... My budou tady ve prostřed, takže bychom útočili z téhle strany, z tohohle lesa. Že bychom dali dohromady nějakou údernou jednotku, která by se přesunula. Schovala by se do tohohle lesíka. Tady bychom postupovali takhle dopředu, kolem tohohle, co to je strom, nebo nějaký šuter, šuter asi. Hoven je tady kopec. Zkusíme štěstí, 7 je málo. 7 je dost málo. 7 zůstalo. 8, ty králo, to jsme měli štěstí. A zase, jako vždy, lepší než nic. Helejte se, tyjo, na tom kopci by to vůbec nebylo špatný, ale... Já to asi hodím semhle. Počkej, my to můžeme... my můžeme jenom sem. Sem nemůžeme. Kdo má předsunutí postavení? Sem nemůžeme, sem můžeme. To je na prd. No to je otázka, jak moc budou útočit, no. Durtu, ty budeš muset utíkat, ale. Ty jo, já jsem mu měl dát, víte, co jsem mu měl dát? Ten bonus na tu rychlost. To by se teďka hodilo. To je všechno, co můžu před. Ještě jízdu, no. Jízdu, ale nevím. Jízda bych, to bych chtěl někam dozádějíc. Jsou skrytí? Právě že vůbec. Tady jsou skrytí. Yes, teď jsou skrytí. No a zraněný driády prdneme semhle. Vojď tady, ale tak malej lesík, že se vůbec neskryjou v tomhle tom. Je hrozný. A tady je to lepší, tam to není lepší. Ty bláho. Počkej, daj se oni vůbec skry... Daj se schovat? Tak to tady začíná můj plán dostávat lehce na frak. Ke budeme muset dát normálně. Přesuneme. Takhle. Helejte se. Jedni stromovci. 9 pařezů půjde tady zprava. Durtovi bratranci půjdou tady zleva. Vy půjdete středem. Kdo jste? Synové lesa. Střelecký jednotky tudy má. A vy, hoši, zůstanete někde úplně, ať o vás nepřijdu, tak zůstanete schovaní z lesní stráž. Lesní stráž to tentokrát hold nemůže se zúčastnit. Zůstane na lavičce. Dobrý, přesuneme se. Palte. Jo, akorát kamaráde. Ty bys mohl... Je moc daleko. Zkus to napálit semhle. A vypalte na ně. A ten kopec nás lehce chrání. Natočte se. Jak to vypadá? Musíme pohnout, hoši. Hoši, běžíte vůbec? Běžíte. Ale pomalu. Počkáme, až budou... Ty už jsou rozdrcení pěkně. To jsou ty házy... Ty hážou ty sekery. Počkejte.
Ty se mohl teďka naverbovat v Let's Play za bestie. Paráda. A tady jsou normální. Ne. Tak. Palte na ně. Zautočte. Zautočte. Tak, Zakašdurtu. Pozbuďte je. Střelecká salva okamžitě palte. Vypalte tam na ten regiment. Vy se stáhněte i hned. Tak a vyšleme tady jezdce. Vyšleme jezdce. Můžeme zkusit vyslat. To je ochránci větru. Ochránci, chraňte. Tak a vy semhle. Vy zkuste na ty střelce. Vy se přesuňte, vy tam pálíte teda hezky, ale přesuňte se, protože musíme něco udělat s těma střeleckýma jednotkama. A Durtu, ty si běž poradit s tímhle jejich kápem. Tak, od Tyody, ukaž jim začet toho šíp. A pal. Wow, hypnobylinky zpět, honem. A stromáci, dřeváci taky zpět. Tak, ochránci větru vyráží na cigory. Jo, jsou docela hnusný bestie. Ej! Au. To asi bolelo. Skolte ho! Skolte ho! Toto je Elfigarda. Elfigarda na Cigora! Kde se ještě bojuje, že jsme to ještě nevyhráli? Tady se to bojuje. Zapte ho. Vy už nikam nezdrhejte, to už je. Elfigarda. Se svými kopí. No ale už na něj nestřílejte, protože... Akorát zbytečně vraždíte svoje. Střílíte na Durtu, ty blbci. Zabili jste toho Cigora už aspoň? Kde je ten Cigor? Tady. Jo, Cigor je zmasakrovaný, tak to je krásný. Elfigarda a ochránci větru to zvládli, borci. Tak, ukončíme bitku. Nepřišli jsme ani o jeden regiment. To je krásný. Ztráty 95, to není tak hrozný. Rozhodné vítězství. Tisíc je fajn, tyjo. Tisíc je fajn, já beru tisíc. Tisíc je fajn. Nepřítel zabit v bitvě, pokladnice 1500, splnil se úkol, to je krásný. Dostáváme nový úkol, měj následující počet typu jednotek stromovic v armádě tohoto šlechtice 3, to máme, ne? Nemáme. Durtu, stromovec, máme 3? Teď ovšem nastává problém, a to s touto armádou z Armeu, která nás může lehce pocuchat. My ale můžeme naštěstí se přepnout ještě do přepadového postavení, což by nám mohlo dát určitou převahu v boji. Protože kdyby se na nás rozhodli zautočit, tak bychom mohli mít šanci takhle. Normálně by to bylo asi horší. Asi bychom stejně porazili, ale zvlášť díky Durtovi, ale nenecháme to náhodě úplně. Od Tyody má bod, od Tyody toho moc výsledku nemá teda.
když z něho neuděláme špeha, což jsme neudělali, je z něho bojovník, ale jo, jako pomáhá, no. Snížení doby nabíjení to může pomoct v té střelbě. Vlastně jakoby zrychlí tu střelbu, tím zvýší damage. Takže tak. Tak. Máme nějaký prašule. Můžeme verbovat ještě. Co naverbujeme? Budeme verbovat vůbec? Nebudeme verbovat asi teďka úplně. Spíš se podívám na naše města, jestli není možné něco tady vylepšit a postavit. Je tady možné vylepšit tohle a na to jsem čekal. Stojí to 2 jantary. Ty králo. 5. Ale je to potřeba, no. Je to potřeba. My to nemáme ani v paláci s vodopádem, ale tak už bychom to udělali spíš v hlavním městě. V našem hlavním tady městečku. A nebo to uděláme tady. Když to uděláme tady, tak odemkneme poslední bod. Tím pádem tohle můžeme zrušit. Tuhle budovu. A postavit tam nějaký nový věci. Otázka je co úplně, protože tak nějak nic moc nepotřebujeme teď. Výrazně. Bych docela rád tohle z toho, ale s těma štítama, že bychom tam mohli postavit tu kovárnu lesních elfů. Máme to sen. Jantar nám začíná lehce docházet. Což jantar potřebujeme ještě na vylepšení toho věkovitýho dubu. A úplně si nejsem jistý, kdy je dobrý moment ten věkovitý dub vylepšit. Asi to bude ale potřeba už brzo. Tak, peníze už. Tady můžeme leda postavit něco, ale tam je jenom ta posádka vylepšená a tohle, což teďka úplně nechci. Nějak teďka. Ty tanečníci, to bude asi něco podobného jak flagelanti za lidi, ne? Si myslím. Asi něco v tom stylu. Diplomacie ještě. Mrknem na diplomacii. Tirsith. S nima. Welcome to the halls of Athaloran. What do you want? Jak je to tam s tou konfederací? Tady nepíšou kolik kol. Já mám taky pocit, že tam bylo. A teď úplně teď si říkám, jestli to bylo v téhle hře, anebo to jestli to bylo ve Stellaris. Tam šla taky, myslím, že nějaká takováhle konfederace a tam. A teď ty vlastně fakt nejsem jistý, jestli to bylo tady nebo ve Stellaris, že tam bylo omezení. Do prkínka. Nevadí, ale počkáme, uvidíme, jak se tohle vyvrbí. Tady máme zatím dobrý, jako více než dobrý vztahy. Tohle to potřebujeme trošku začít vylepšovat s tím Kavarokem, protože to. Tohle jeho obrovský území mi dělá tady vrásky na čele a nějak trošku jako rozhozuje naši říši. Hele, můžeme se přidat tvé požadavky vyhlásit válku této frakci, ale nechcete vyhlásit jako válku bestiím třeba? Nám se tady prohánějí na elfském území bestie a vás to vůbec netrápí? Co jste za elfy? Přidejte se k nám do války. Kajne tě vezmi i s tvými požadavky zrádce. Já jsem zrádce. Já nevím, kdo se tady spolčuje s bestiama. Evidentně na ně nechcete útočit, tak asi máte nějaký pakt, nebo co? Jo. Asi máte nějaký pakt. Asi vám to tak vyhovuje. To obchodování jsem tady totálně zazdil, ale. S těma frakcemi, se kterými můžu obchodovat, jsme na tom blbě. A bestie odtáhli. Respektive jdou na Tirsith. Připadení bylo odhaleno. Věděl, že ho tam před. A teď se podařilo, jasně, musíme odkliknout kolo. Dostáváme nový úkol. Přemístí nějakou postavu do této oblasti. Vaulova kovadlina. To je kde? To je tady. No a co tam budu dělat, jako? Co to bylo? Oni se rozšiřujou, parchanti. Co kdybychom zabrali Talrond? Ten je na našich hranicích, ne? To je na našich hranicích.
To by nebylo špatné. No, my se zatím asi posuneme tady na hranice. Kam já můžu s Dodanem? S Dodanem můžu až semhle. Takže se posuneme semhle. Plague Lord. Wow. Morový lord. Dobrý. Necháme vás tady, pánové. To se vylepšuje. 4 kola to bude trvat. To je dlouho, dlouho, předlouho. Stopař. Necháme to být, protože já budu za 4 kola bourat a stavět, takže budu potřebovat nějaký finance. Možná ještě v Tal Estu. Tal Est potřebujeme trošku vylepšit. Tal Estu určitě tohle, to nám přidá příjmy, takže to každopádně technologii. Technologii necháme technologií, protože nechci utrácet jantár. Jasně. Bestie jsou tamhle. Kavarocký agent je zde. Co tam dělali bestie? Zničení frakce. Frakce byla zničená. Tirsit, že by s nima Tirsit bojoval? Co nějak nevšim tam? Dobře, dobře, dobře. Ty vztahy se nezlepšou vůbec. To je katastrofální, ale... Tady, 21, tohle se zlepšuje. Vztahy, co to je, jak se to jmenuje? Sithral. Sithrale, hele, hoši. Hoši ze Sithralu. Dohodu neutečení šťastí, ne, co, to je moc brzo na vás. No, to je moc brzo. Je jasný, tak. Necháme tady, co, on se tady... Ara. Větevnice. Neděláš mi tady nějakou paseku, ty kozo? Že bychom to založili s Dodanem, asi to založíme s Dodanem. Tady asi už nic nebude. Takže to založíme s Dodanem a s Durtem půjdeme zpátky do hodovní síně válečníku, aby se rychleji uzdravili naše jednotky. Otoč vše. Tenhle parchant tam furt sedí doma. To je šmejt normálně. Kavarok, co chceš ty s tou větevnicí? Co on dělá? Tví spojenci vyhasím. Aha, to je skvělý. Aha, to je bomba. No to je jasný, no, my musíme jít na straně Tirsitu, protože si nemůžeme teďka dovolit zhoršit vztahy. A tohle je sice blbé, ale stoupíme na... No, to je přesně to, co se obával, že spousta spojenců mezi sebou si vyhlašou války a pak to takhle dopadá. Ne, Tirsit je hnedka vedle nás samozřejmě, má tam jediný sídlo, který bych rád jako nějak dostal pod svou správu taky a už se k tomu docela blížíme, dlouho jsme na tom pracovali, tak si to rozhodně nenechám teďka zničit nějakýma bretonskýma královstvíma tady. Takže stoupíme na straně Tirsitu do války. Jasně, můžeš ofrnout. Ofrni asistenci. Ou, stínodál. Do prkínka, to je obrovská armáda, ale tady nemůže projít, ne, přes ten les. Podzemní stezkou může projít. Teda podzemní, jak se to jmenuje, ta stezka. No, tou stezkou prostě. Usadit se. Wise indeed. No, nevím, jestli to bylo zrovna wise, protože... No, on každopádně může buď to projít, anebo jít okolo, nemůže zautočit, prostě to samý kolo příští a nám se tam postaví pak posádka, takže to bude dobrý. To bude fajn, hledajte se, to bude fajn, to vůbec jsem neudělal žádnou blbost. Ty máš zbroj, plus 5, odolnost vůči magii, magická ochrana, ruční meč proti útoku z blízké síla zbraní. To mě by zajímalo, jestli se to vztahuje i na střeleckou. Protože to je střelec, že jo?
Ne, zkusíme. Jinak nic nemáme, že? Tady je tak strašně málo. Schopnosti, tenhle to má dobrý. Elfí oř, dáme elfí oř. Ne, musíme vylepšit armádu, to se nedá. Elfí oře až pak někdy. A mě by teda zajímalo, co tady ten náš Kavarok dělá s tím agentem. Parchanteren. No. Vztahy jsou... Stovka, hele! Kde seš? Aj nevidím, tady jsou. Přidat se ke konfederaci. Šmejdi! Přidat se ke konfederaci. Přidat platbu. Nabídnout platbu. 600? Co vy na to? Výborně. Tirsit je náš. Konečně začínáme dávat dohromady celou říši. Plně jsme ovládli provinci. A jsme v mínusu 767. To je krásný. To jsem přesně nepotřeboval. Takže já budu muset asi propustit nějaké jednotky, ne? Arda Spartelu. No, my to uděláme asi takhle. My tyhle ty driády všechny dáme dohromady, totiž to je jednoduchý. Spojíme to takhle. Tím by se to mělo o dost vylepšit. Plus jeden zlaťák. To je krásný. Tyhle úplně nechci nějak... Jsou to temné časy, to je jasný. Ardelo, hele Ardelo, ty jsi 9, co? A tenhle jenom 5 dodan. A ty jsi co zač? Co ty umíš? Je charismatická a oddaná lesu. No, to jsme všichni. Jo, ty to máš až takhle. Ale to má stejný dodan. No. Ale ona se zaměřila... Ona je to samý, podle mě asi, ne? Ona je to samý. Já přemýšlím, jestli si ji nechat, nebo ji kopnout do zadele a... Proč jsme dole? Tady chci být. A tuhle armádu dát do Danovi. Ještě logicky by se nabízelo to dát jí, že jo? Že má větší úroveň. No, necháme si to, protože tady je velká armáda bez tý, takže teď se určitě něco bude hodit. Ale uvidíme. Přemýšlím, jestli... Nevjet. Máme tam minus 12, no možná jsme ji tam měli nechat, uvidíme. Hele, dáme to tady. Dáme přepadení. Počkej, oni nemají skrytý tábor, že jo? Oni se nemůžou skrýt. Přepadení je skrytý, zůstává skrytá, jasně, dobrý. V táborovi nezůstává skrytá, ale v přepadení, jo. To je krásný. Durta, pošleme tam Durta. Ne, ještě se léčí. Tady ti dva by to měli zvládnout. V Talrondu už je nějaká posádka malá. Takže s tou by to určitě měli zvládnout. A takhle to necháme bejt. Kde se tam vzal? No tak aspoň jsme vyřešili problémy s financema. Fuck. Člověk ani neví, kudy má šel, jakou cestou, nebo... No, byli z Tirsitu, že jo, tak oni by taky mohli dělat problémy nějaký. Hold, nejsou to naši, tak jako upřímně mě to nevadí. Ach jo. Počkej, tak to mi chcete vysvětlit. Počka. To mi ta hra chce říct, že já když mám hrdinu tady. Tady. A ten okruh přepadení je tady. Nebo ten okruh přepadení se platí pro celou mapu, nebo co? A on projde odsaď sem. Tak já ho zachytím tady? To si ze mě dělá prdel ta hra. Ako ne.
To jako ne, hele. To jako ne. Kdo tam je? Do prkínka jsem si nevšiml, kdo tam je. Paravon. Paravone, vy mě nemáte rádi, co? Já vím. A myslíte, že byste se přidali do války proti smečce? Co vy na to? Asi ne, co? Ne. Bych vám musel zaplatit, co? Ne, já vám nic nedám, protože nic nemám. A mám pár peněz, ale mám docela dost teďka, když mi umřela armáda. Za každou Durtu. Hele, Durtu je vyléčen, Durtu se může vydat. Já budu muset spojit tyhle z ty jednotky. Teď otázka, jestli je lepší je spojit nebo nespojit. Bude útočit, co? No, to si myslím, chlapče. Jo, počkej, já jsem se... Aha, tady je Talrond. A jak to, že jsem měl odhalený jednotky vsi... What the fuck? Durtu, pomoc! On bude zadýchanej, to není dobrý. Durtu, vydej se. Vydej se na pochod, Durtu. To je blbé. Schopnosti, zranění střelbou. Tak. Ty kráso, teď to schytá dodán. Tak jako, ale to přeparení mě fakt dostalo. To ne. Úplně se bojí odkliknout kolo. Jakože ano. Takže jsme přišli, tyhle bestie nás docela vyčíhly. Ty král. OK. Já jsem přišel docela vodost, ale. Co tam dělá ten čokl? No. Minus růst. Oh, plus prachy, tak to je hezký. Na pět kol minus 50% pro stromáky. Wow, OK. Jo? Bude pomsta. Morghur stínodal. To je stínodal. To je sám stínodal. Ty krávo. No tak to jsme teda dostali pěkně na... Přes tlamu. Jako to teda jo. Co to tam je? Jo, to je paseky, oni mají ty, jo, to mají ty ohnivý šípy, dobrý. To je krásně vylepšený už tohle, to se mi líbí. Všechno tam je, tak to já fakt nevím teda, co budu tady stavět v těch dalších budovách. Z těch dalších v těch dalších sídlech. No něco každopádně, ale něco, co si vybereme až příště, protože teďka už se to sem nevleze. Budeme muset naverbovat novýho hrdinu, to je jasný. Teďka v jaký ještě oblasti, ale. Co tady máme za jednotky, co tady můžeme verbovat? Elfí, gardy, tyhle stromáky, nebo driády, stromovce. A můžeme tady verbovat střelce. No, tak to naverbujeme tady v téhle. Jasně. Tak, naverbujeme šlechtice. Pět tisíc tři sta. Co tady máme? Rychlost, náklady na stavbu pro všechny budovy, to je blbý, ctihodný, to není špatný. Flegmatik, dohled v kampani, slepý, útok zblízka, obrana zblízka, vyvolený síla magických rezerv, útok zblízka při bitvách v lese, armáda šlechtice, ale to není blbé. A velitelské schopnosti, co máš teda ty? Ty máš velitelské schopnosti a ty máš síla magických rezerv plus 15, tebe by mohl být kouzelník, že?
Prastarý stromák, kouzelník, toho beru. Tak, tebe beru. A naverbujeme ti takovou menší armádičku. Hraničáři z divokého hvozdu. A to stojí Jantar, to ne i. To ne i. Kolik ti můžem? Tři, i. Zatím naverbujeme od každého něco. Co to mají? Tříštivé hroty. Jak moc je to? Do střel mají vodost horší, ale mají zranění střelbou lepší. Ha. Rychlé tříštivé střely. Proč ne? Jo, a ještě máš bod. Tak. Teď si tak říkám, jestli náhodou... To nebyl blbej nápad, ale... Asi úplně ne. Kde máš kouzla nějaký ty kouzelníků? Kouzelník máš tady kouzla, no to je dobrý teda. No nic, zase podpoříme armádu. Se mi zatím vždycky teda vyplatilo. Reflesa. Není to blbej nápad, protože já zautočím rovnou, že jo, na toho stínodala. Už jsem se lekl, ty bláho, že už nemám pohyb u Durta. Ale je to dobrý, je to v pohodě, je to v klidu. Zautočíme, porazíme ho. A to bude ale až příště, takže... Příště velká bitva. Příště hodně velká bitva a pomsta za dodaná a tamtu, na kterou už si nespomenu, jak se jmenovala. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.